Pane Šťastný, před zápasem jste říkal, že fanoušci lecos odpustí, ale pro hru derby ne. Prohráli jste navíc po takovém výkonu, jaký jste předvedli. Co si myslíte, odpustí vám? Tak samozřejmě, že ne, protože my jsme nepodali vůbec dobrý výkon. Slavie byla ve všech směrech lepší. Měla víc šanci, byla bojovnější, byla agresivnější, byla fotbalovější nakonec a to samozřejmě je špatně. Pro mě je zklamání to, že jsme po určitým takovým kostrbatým začátku se začali zvedat a myslel jsem si, že to dneska potvrdíme, což se nestalo. Bohužel fotbal přináší nádherné chvilky, fotbal přináší tohle, no ale právě proto, že se to odehrávalo tak, jak se to odehrávalo, nemyslím dnešní zápas, že jsme se nedokázali po tom zápase ve Zlíně zvednout, tak já samozřejmě si sednu s vedením a budeme řešit, co dál, protože tady nejde o fanoušky, že křičí, že jsou naštvaní, na to mají právo, ale jde o to, co s mustem. Takže možná nabídnete i svoji rezignaci, je to možné? Ještě jednou budu opakovat, sednu si s vedením a najdeme nějaké řešení ideální pro mužstvo, aby se z toho dostalo. Já jsem nikdy nebyl ten, kdo by se držel křesla za každou cenu. Já jsem prostě člověk, který chce pracovat a když vidím, že to nejde, tak to nejde. Tady to není o utíkání ani nemám zatím nějakou chuť utíct. Na druhou stranu, znovu říkám, my nehrajeme dobře, to je prostě potřeba vidět, už je to pár zápasů a můžu tady najít 10 důvodů, to je nesmysl, prostě to by bylo hledání výmluv a možná i práv, poloprav, nemá to smysl. Fakt je ten, že jsme se nezvedli a z toho chci vyvodit odpovědnost. Přeci jen ve 45. minutě Slavia nedala pokutový kop. Doufal jste, že vás to třeba může nakopnout za tenhle ten moment ve druhém poločase? Byl jsem o tom přesvědčený, že ta druhá půle bude vypadat úplně jinak, ale bohužel tam se přidali úplně strašidelné individuální chyby a znova říkám, prohráli jsme zasloužení. Díky za rozhovor. Taky děkuji.